kind of like shit, man. Shit, the odpálí jednou, to bude prdel. Hej, ale vlastně mizej, že jo. Počkej, co uhně jsou funkční. Ty vole, vy jste menší. Jsou funkční. No, dobrý, děkuju, to vím. Jako tady vede na ty rusák, jako. Tvoj kamará, vole. Ty garnáš, vole, po něm. Go.